Kenny mu strašně, to nejde. Kenny ho odpověděl dobře. Pleku, a jde v pleku je dostává se 41. Pardon, na čtvrtém místě. 55. Je to Pajstever Jaroslav. Na jeho štímu. Pleda musel vyhrát manuální rajdři. Se tady máme na trénovali, je to Čtuda Štěpán, Mikšiček Petr. Na prvním pleku je to Minařík Michal, na druhý Petr Beneš. A s 505 na třetím místě je to Pajstever Jaroslav.